Krásný den, přátelé. Začínáme pondělí, začínáme pracovní týden. Já myslím teď na jednu schůzku, kterou úplně nestíhám, takže začneme asi až potom. Takže schůzka za mnou. Teď se jdu domů najíst konečně dát nějaký jídlo a pak se jezdit na Vysočany. Původně jsem si říkal, že bych se ještě nějakým způsobem boholil, protože jsem zarostl úplně neskutečným způsobem. Ale to prostě jako nemá cenu dneska, že se volím až večer, až přijdu, protože za chvíličku jdu jezdit a už teďko je skoro 6:30. Ten nesmyslný čas, to vůbec nic nestíhám dneska. Tak hudá jezdit. Jsem myslel, že se nevykopu, ještě jsem si musel udělat jídlo a uvařit jídlo medvědovi dneska. A tak dál, takže tam přijedu tak 7:30 bude. To snad prtnou, ale aspoň co. Jako naprosto zvláštní situace v autobusu. Tam telefonovala nějaká slečna. Dost křičela, jakože fakt jako randál. Taky okřikla nějaká paní. Ta slečna opřikla tu paní jde do prdele, že to je její věc. A pokračovala dál. Ten telefon jsme slyšeli jako úplně všichni, že jo. Tak bylo vidět, že slečna byla nějaká rozčílená, až smutná. No a skončilo to tak, že ta paní, která opřikovala tu slečnu, tak se nakonec sedla k ní a ta se jí tam vyplakala na rameno, tyjo. Fakt jako jde teskali teďku. Romantická procházka, tyjo, vonavým přechodem nebo podchodem spíš, tyjo. Nic moc. Uej, tyjo. Konečně jsem tu. Tak jako, že se stmívá brzo, už jsem si zvyknu. Ale to, že už je skoro v 8:30 tma, to mi trošku překazilo plány. Takže než jsem začal něco nahrávat, tak zapnula tma, takže jsem nemohl nahrát vůbec nic. Budu se stávat dřív a chodit jezdit dřív hlavně, tyjo. A aby toho nebylo úplně málo, tak asi po 30 minutách ježdění, tak jsem si nějakým způsobem jebnul kotník. Takže uvidím, teď to půjdu stáhnout a nějakým způsobem uvidím zítra, jestli to bude dobrý, ne. Když jsem jezdil, jak to bylo v pohodě, tak jako to trošku bolelo. A když jsem začal chodit, tak to úplně nefungovalo, takže jsem nemohl moc chodit. Tak we'll see. Vlastně naprosto neskutečně hustý, jakým způsobem, jak člověk stárne, tak se mu mění vlastně pojem o tom čase. Když vám je prostě 5 let, tak vám rok přijde jako neskutečně dlouhá doba. A kdežto, když vám je třeba 30, jako teďko mě, tak mě prostě jako rok přijde jako hrozně kratoučká doba. A i to vidím teďko, nějakým způsobem už zbývá jenom 4 měsíce do konce roku. A to si pamatuju prostě leden, jako by byl včera. To je prostě maximální mindfuck. A teďko mi jako naskočilo tak trošičku jakový téma. A kdybych mohl svýmu minulýmu já něco vzkázat, tak jestli bych mu něco vzkázal nebo ne, a já se nad tím zkusím teď nějakým způsobem zamyslet, protože to je hrozně, hrozně složitá otázka podle mě. OK, takže já jsem se nad tím teď jako docela reálně zamyslel, tak než vlastně to řeknu, tak mě by zajímalo, co byste řekli vy vašemu minulýmu já, dejme tomu před 15 lety, nebo před půlkou té doby, co teďko jste, takže pokud je vám 20, tak před 10 lety, pokud je vám 10, tak před 5 lety, pokud je vám 50, tak před 25 lety. A hrozně by mě to zajímalo. Já třeba jsem nad tím teďko přemýšlel a zjistil jsem, že já bych asi jako neměnil nic, akorát bych jako svýmu vlastně minulýmu já, tak bych nějakým způsobem řekl, ať prostě má svoji hlavu a ať si jde za svým, drží si svůj styl a ať se připraví, že ten jeho život prostě občas bude stát pěkně za hovno, protože je tvrdohlavý idiot, ale ta cesta není vůbec špatná. Podle mě jakákoliv změna, co se mě týče, tak by mohla vést jako někam jinam. Já jsem reálně teďko prostě aktuálně spokojený s tím, kde jsem, co dělám, co mám, čemu se věnuju. A opravdu, ač to zní blbě, tak já jsem dlouhou dobu byl fakt nespokojený člověk, nebo ne nespokojený, ale pořád jsem jako hledal a říkal si, mohlo by být tohle a tamto. A poslední dobu jsem si nějak tak uvědomil, že vlastně mě fakt nic neschází
a žiju si ten svůj život tak, jak bych chtěl, a to je podle mě základ úspěšného života, nebo základ toho být spokojený sám se sebou, a on je pak ten život fakt veselější. Zkuste nad tím zapřemýšlet. Já se vůbec nedivím, že ta Evropská unie musí zakázat ty hranolky, ale jak jsem si udělal včera, nebo předevčírem, ten bramborák byl fakt dobrý. A teď, když jsem zapomněl na česnek, tak to nebylo ono. Tak jsem tomu neodolal. A dneska jsem si udělal další, tentokrát s česnekem, jo. Randál, jo. No a to si zpátky do trošku toho healthy foodu. Další věc, kterou si tady musím dát, protože bych ji možná zapomněl, tak v Tesku, jelikož tam mají, vlastně prodávají věci se Star Wars brandem, tak jsem tam našel takovou zvláštní postavu nějakého droida z Hvězdných válek. A jako ono to kvalitativně úplně jako není nic moc pracování, ale chtěli za to asi 200-250 Kč, což je super cena. A já jsem zítra nebo pozítří budu muset pro to dojet, než to všechno vykoupí někdo. Je to super jako začátek, dejme tomu nějaký lepší sochy, kterou si chcete postavit, ono je to asi nevím, necelý půl metr vysoký. Dá se od toho krásně odpíchnout, doladí se detaily, udělá se tomu nějaký lepší paint a prostě bude to vypadat pak jako top. Pokud byste chtěli, nevím, jak se ten droid z těch posledních Hvězdných válek jmenoval, tak přesně toho tam mají, no, tak zítra nebo pozítří uvidíte, jak to jdu koupit, takže vy to uvidíte po pozítří. No a kdybyste chtěli taky, jak se ho koupte. No a co se mravenců týče, tak jak můžete vidět, tak houba krásně celá zase obrůstá. Oni jsou opravdu jako fakt, jsou to frajeři. A kdybyste měli pocit, že poslední dva dny jsou ty vlogy takový dost jako zvláštní, tak se nedivte, nebo nelekejte se, není tohleto vůbec jako směr, kterým bych se chtěl vydat. Bohužel prostě měl jsem toho teďko reálně fakt neskutečně moc. Takže to dopadlo tak, jak to dopadlo od zítřka. Tak už mám nějak jako naplánováno, že bych to chtěl našlápnout. Nějakým způsobem zase přijdu nějaký menší změny, protože víte, že já tenhle ten kanál rád nějakým způsobem posouvám dopředu. Tak já doufám, že vy to oceníte a že nějakým způsobem jste schopný teďko akceptovat to, že prostě dva dny jsem byl fakt jako vystřílený. To je neskutečný.